Čest práci, soudružky a soudruzi! Rád bych vás pozval už na 4. ročník legendární JZD Party, která se uskuteční 16. srpna v Disco klubu M v Hrádku nad Nisou. Jelikož letošní žně jsou více jak nadprůměrné, proto jsme si pro vás připravili bohatý program. Nebude chybět ani akční pití, tentokrát to bude rum a kola za 35 KČS. Svoje štěstí můžete taky zkusit v tombole. Za 10 KČS můžete vyhrát třeba brambory, mlíko, mouku a nebo nějakou pořádnou flákotu na grill. Pokud přijdete v monterkách, máte vstup zdarma a ještě k tomu dostanete od našich sexy selek welcome drink v podobě mlíka úplně zadarmo. O atmosféru sjezdu jednoty zemědělského družstva už se tradičně postará soudruh Murphy, soudruh Kart, no a já a soudruh Šimi to budu moderovat. Ta kráva je dražší než auto našeho předsedy a že on má nějakou echtkáru. Tak soudružky a soudruzi, nezapomeňte 16. srpna a Disco klub M v Hrádku nad Nisou a legendární 4. ročník JZD Party. Vidíme se na baru.